Rozdiel je v tom, že kedysi pred tými, dajme tomu 2,5 rokmi, keď ste urobili Facebookovú aplikáciu, tak to bolo niečo úžasné a všetci si na to klikali a všetci to povolovali a používali. Teraz už sa to stalo úplným mainstreamom, ľudia už samozrejme do veľkej časti otúpeli oči tomu, že už to nie je taká atrakcia pre nich na Facebooku, ako to bolo kedysi. Čiže tie aplikácie už sa stali takým mainstreamom a to, čo stále funguje v reklame, je to, čo hovorím stále, že v podstate záleží na tej idei, to je základ. Keď je tá dobrá, tá kreatívna idea za tým, potom už v podstate jedno, či to je Facebook alebo ne Facebook, ale tá musí byť dobrá. Keď je tá dobrá, tak potom to aj funguje. My na univerzitě také využíváme Facebook a dá se říci, že je to spíše pro sdílení aktualit, událostí zajímavých a událostí, které se na univerzitě dějí. Filharmonie jako taková si myslím, že má poměrně hodně co nabídnout na Facebooku. My máme takové dvě priority teď poslední dobou, co se týče i komunikace jako takové. Je to otevřenost a nějaká hravost. Otvíráme jednak historii například, která je velmi bohatá. No a otvíráme i takové zákulisí vlastně Filharmonie, protože si myslím, že je docela zajímavé, jak takový velký orchestr, vlastně první český orchestr funguje, takže se snažíme publikovat i nějaké materiály ze zákulisí, ze zkoušek, z natáčení různých a tak dále. Mnohem lepší bude, pokud firma na Facebooku uveřejní fotku zahlceného skladu a napíše, vaše objednávky se trošku opozdí, nezlobte se, balík vám přijde o 2 dny později, jsme totálně zavalený, nestíháme. Než když to bude nějaká suchá větička někde v mailu, který mi přijde, že prostě se omlouvají z důvodu kapacit, nevím. To znamená, ano, dostávat tam emoce a hlavně, aby ten profil byl autentický a aby ty lidi si řekli, jo, tak oni nezvládají kluci, a protože tam budete třeba i sami vyfocení a v nějakých jakoby situacích běžných, tak vlastně si vytvoříte mnohem přátelštější vztah s tou firmou a už ji neberete jako tam ta firma, taková anonymní, za logem a za tou korporátní komunikací, ale víc jako hele, tamhle Tonda. My vnímáme Facebook jako velmi silný nástroj pro zpětnou vazbu a komunikaci s našimi potenciálními i cílovými zákazníky. To znamená, že pokud si někdo koupí svůj byt či dům v našich lokalitách, tak může potom sdílet, hledat sousedy například na našem facebookovém profilu a vidíme tam hodně prostoru do budoucna v této oblasti. Strašně důležitá je pravidelnost. Nemyslet si, že když na Facebook jednou za týden v pátek večer něco napíšu, že si toho někdo všimne, protože tak, jak Facebook funguje, tak vlastně vyžaduje to, aby ten člověk nějakým způsobem se tomu věnoval na pravidelné bázi. V dnešní době už skoro každý den, minimálně obden. A další strašně důležitá věc je, aby vlastně ukázal to, jakým způsobem sám na tou věcí přemýšlí, co si o tom myslí a nějaký vhled do toho svého trochu jako pod pokličku. Nevidím sociální sítě jakoby úplně přímou podporu prodeje, ale když se dělají dobře, tak tam určitě ten efekt potom je. A já věřím tomu, že když tady to, na tomhle poli to zvládneme, vybudujeme opravdu jakoby kvalitní komunikaci, kvalitní brand a image, tak se to potom sekundárně odrazí právě na tom prodeji. My vlastně třeba na Aukru sledujeme meziměsíčně 20% nárůst v objemu prodaného zboží přes mobily, což je poměrně velké číslo. Vidíme to vlastně i v zahraničí, kde opravdu eBay už tam dělá velmi zajímavá čísla a je to cesta, kterou chceme jít i na Aukru. Aby som nechodil ďaleko, tak uvediem príklad z našej agentúry. My sme reklamná agentúra, sídlime na Devíne. V prírode máme svoj domček, máme v agentúre psov, máme mladých ľudí, priemerný vek 26 rokov. A my postujeme veľa, napríklad našou takou facebookovou stratégiou, ak to tak nazvem, je, že odkrývať to, čo sa deje v agentúre, ukazovať tých ľudí, ukazovať, ako pracujú, ako sa zamýšľajú nad práve niečím kreatívnym, bez nejakých formalít alebo niečoho takého podobného. Proste úplne ľudský, vyslovene ľudský a až rodinne, dávať takú rodinnú atmosféru. Aby ten človek, ktorý nás sleduje na Facebooku, si vedel veľmi dobre predstaviť, že ako to u nás funguje, ako robíme svoju my prácu a cítil z toho, ako ju máme radi.